Tak, jsem na kurzu pudrového hairstrokingu a hodnotím ho strašně pozitivně. Já jsem se samozřejmě dopředu dost bála, protože já tuhle techniku celkově vnímám jako jednu z nejnáročnějších, třeba mylně, ale za mě určitě ano. Tak jsem si říkala, že nemůžu to uspěchat a nemůžu na něco takového jít zbytečně brzo. Každopádně vlastně to, mě to příjemně překvapilo, protože opravdu jste nás celou dobu už i dopředu a i během těch 2 dní vedli tak, že jsem se vlastně ničeho nebála. Začátek. V podstatě ten úplně začátek, ta přípravná záležitost, kdy jsme vlastně zhlídli prezentace a začali dostávat domácí úkoly, které se jevily původně velmi prostý a následně se ukázaly jako jedny z nejtěžších, vůbec se naučit ty základní tahy, držet vlastně správně to pero a není tvar jako tvar. Takže vlastně, aby jsme se vůbec odrazili od toho dna, tak to byl skoro jako začátek konce. Já si krizovka. Ale vlastně ani ne, když jsem poslouchala ostatní děvčata, tak asi na tom byly hůř. No ale nepadaly ze mě hezký slova. Bylo to jako trošku náročné, že jsem si říkala, tak do čeho jsem si to naskočila, teď vlastně na to ještě nemám ani dostatek času, nemůžu ani začít, jak se dostanu vůbec ke konci obočí, ale když to se zlomilo, tak pak už to tak jako šlo dobře. No vlastně, tak celkově tady je všechno fajn, tady je příjemný od prostředí, od atmosféry, společnosti, tady si není vůbec na co stěžovat, takže je těžký říct, co se mi líbilo nejvíc. No ale vlastně nejvíce mi líbí závěr, kdy odešla modelka s hotovým obočím, ale nenapadlo by mě, že to půjde až vlastně takhle. Čekala jsem, že to bude větší problém, že s tím budu chtít praštit a že se mi to nebude líbit. A vlastně na to, jak to vypadalo děsivě, jsem spokojená. Takže to je pro mě nejlepší, ten závěr. Co bych vzkázala? No vlastně úplně upřímná a dobře mířená rada si myslím, že pro ženy, které teda začínají, protože jinak doporučila bych ho absolutně všem, ale holky nebo ženy, kteří začínají s permanentem, tak bych doporučila jít rovnou k vám, protože ty mý začátky byly jiný. Prošla jsem spoustu kurzů, než jsem se dostala k vám a bylo to zbytečně pozvolný. Kdybych začala rovnou po rekvalifikaci, anebo i rekvalifikací u vás, tak jsem dneska mohla být někde jinde. Ušetřit dost peněz, času, všeho. Prostě jít rovnou k vám a mají 3/4 toho, co jsem musela projít, já mají odbyty.